Zdravím všechny, tady je Malfice, zavítám vás u další hrodové indie hry. Dneska se zahrajeme hru s názvem The House in the Woods, neboli, no, domov v lese. No, prostě domov, ne chatka, nebo srub, nebo cokoliv, prostě barák si tady postavíš, co na frajera, no. Dobré, asi hrál moc Forest nebo něco takovýho. Každopádně, o co tady jde, jeli jsme autem, měli jsme nehodu a teď asi hledáme pomoc. Hej, ale ty beaty, wow, to se rozjelo jak svině. To je dobrý. Grafické nastavení asi vypadá takhle, hele počkej. Bloom, motion blur, tento asi necháme vyplay, green taky nechci. A game volume malinko snížíme třeba, víš co, no. Zase to nemusí být tak wild, tak jdeme na to. Uvidíme, o co jde. Oh god, it's too dark outside here. Probably should take my flashlight with me. Prý sakra, je tady moc velká tava, měl jsem si sebou vzít baterku. No a nemáme jí, jo, tak pecka. Co, jak to? To jak naboural? On to opřel o ten strom, jo? Bokem, ale nějakým záhadným způsobem to přežil. Protože to se je úplně na to, jako víš co, jo? Jako na s***ky. A pak to jako ručně otočil zpátky, aby to vypadalo jako, že do něj někdo naboural. Pecka, dobře ty vole, frajerek svině. A to jsou ty nádherný vůdci, jo? Dobře, jako citlivost je tady trochu brutál, ale budem se snažit jako... Víš co, i ty stíny jsou pěkný, ale to je pěkné, moc dobré. Máme tady vlevo dole životy a já se bojím jako co to znamená, víš co. Dobré, no. Jo, tamhle je ten barák. Tak trochu nás zasprintíme, jo. Vůbec nevím, co nás čeká, jakože vůbec. Co je jako... What does a house do in a forest? Ne, asi... They can help me. Co prostě dělá barák v tom? V lese prostě. A co to je za okna? To je jako něco jako takhle. To je dobré. Vidím úplný prd. A tady nic. Žádná interakce s dveřma. OK. Dobře. A jako optimalizace je úplně úžasná, jo? Někde to prostě... Nejde moc hezky. Co se tam děje? To je voda. Kvůli tomu se to laguje, jo? Tak to jo. Jo. Takže tady určitě vchod. Where did my flashlight go? What is going on here? Já nevím, máš brachu. Jo? Máte tam titulky. Jo, abych to nemusel překládat každou větu. Co to bylo? Tady něco proběhlo, co to je? To jsou pěkný obrazy. Proč je skoro v každý horovce nějaký obraz, aby tě to jakože disturbilo, víš co? Aby to mělo tu luxusní atmosféru. Proč jsme tady s těma dveřma prošli a tady ty otvíráme? Dobré, víš co. Jo, ale aspoň nějaký nábytek tady je, hej, ahoj. Je to nějaký samuraj, co přežil. Dobrý, ne, frajer jak svině. Budeš mi vyprávět. No, nemusíš se mě bát, ochu. Nechám tě naživu, abys o mě vyprávěl. Ne jo, tak ne. Děkuju za flashlight. Examine. A oni... Kde je? Ale ona se propadla. Já nemám flashlightu. Ona se mi propadla pod to. Inventář. Co? Pick up flashlight. Já nevím čím. Flashlight. Co? Take this. Restartujeme hru. Já to nemůžu restartovat. Ty vole. Já chci pryč, to je nightmare. Tak jsme zpátky. Byl to teda pain. Asi bych to nepojmenoval The House in the Woods, ale jakože... Bug in the woods, víš co, jo, jeden velký bugec. Pick the flashlight, jo, a už jí máme, pecka, co to je, ty vole? Ty jsi nějaký nemocný, jakože, dobře. A je to indie hra, já to neberu, jako to, na tohle už kvéčko dávat, já nechci. Dobrý, budeme dělat, jakože se nic nestalo. A co? Ečko? Jo, takhle. To je ono.
co tady jako je? Jo, mám vyskákat jako po těch, těch. Dobře. Už se někam... Něco mě napadlo, počkej, než půjdeme dál. To musíme vyzkoušet, víš co? Hrajeme to jenom jednou. Hopla. Mystery, je to legenda prostě. No, ten přežije všechno. To je ono. Oh boy. To jsem si dej, co na nás čeká v tady luxusní pářce. Úplně jsem na to ready. A můžeš si... Můžeš jako projít? Hello? Helpy? No děkuju, výborná práce. Jedem dál. Dobře, tady nás něco hantí. No, asi. Mně se líbí ty jeho vystrž... Já vůbec nechápu, čeho se tady bojí. Mně se nic neděje. No, tak tady problikla zeď, to je normální. No, asi. The door is locked. Remove all pranks. Planks. No. Čtyři... 4, 7, 8, 9, dobře. Tak jo. To je pěkné, no. Kde je ten šéf? Co to je za výhled z okna? Ukaž to. Venku je chladno. No. Ty mraky jsou nádherný. Ty mraky jsou reálně o hodně hezčí než Mafii trojce. Jo. Yeah, boy. Ale zase se nehýbou, no, to je, ale jako fakt pěkný, ty mraky se mu povedly, ale, dobré, 4, 7, 8, 9, dobře teda, asi budeme teda potřebovat nějaký luxusní kód, a už to vidím, připadám trochu, jak kdybych bruslil, jo, 4, 7, 8, 9, to bychom měli dát, protože já tady absolutně nic nevidím, ne, dobře, tak tady to bude trochu voříšek, ale my si s tím poradíme, víš co. Takže tady. A enter. Pecka. Okay. On říkal, on tam psal. Co? Dobře, což je tam je napsaný? Follow the light. Jo, následuj světlo. On tam psal, že to je takový jako ještě nedodělaný, jako že to byla prej hra udělaná ve spěchu a takže máme očekávat ty bugy, ale tohle jsem nečekal. Jo, to je klika. Dobře, tak budeme dělat, že tady nic není. Ona se jako objeví za mnou znova, jo. My jsme jenom uprostřed rozbitý hry. Jako je to dělaný narychlo, takže já to chápu úplně v pohodě, no. Dostali jsme se teda dál, dobré. Vůbec nevím, jak je to dlouhý. Ale mělo by to být něco okolo 10 minutek, víš co, no. Takže dnešní jakože videjko. Budu se snažit to trochu protáhnout, víš co, no, ať to je trochu delší. Když už to nevydávám každou neděli, snažím se, ale víš co, prostě to ne... Co, ty vete se... On nejdřív málem, vole, on se naklání z těch schodů, jak kdyby chtěl udělat, vole, flip, jo. A najednou, vole, tady proletí, vole, nějaký týpek prostě úplně, a proč? A dozvím se nějaký kus storytellingu, jo. A mě by tohle zajímalo, jak se tohle může dít, jo. Dobře. Ještě furt slyším ty papíry vzadu, víš co, bugnutý, jo. Atmosféra nabíhá, pozor, pozor, tohle bude zajímat. No, tam někdo leží, nebo co to je? Vidím nohu. 100% to je noha. Ty ve, co to je? Půjdeš po schodech a... Vole, jo, něco takovýho, to chci vidět. Pojďme. A oni chodí furt ze stejné strany a já se toho furt lekám, víš co, ale jako dobré. Funguje vůbec ta baterka? Mně už nefunguje. Ona nefunguje. Já nemám... Paní? Dobře, to je chlap. A ještě dejchá. Ještě kouká. Dobře. On se ale proměnil v monster na půl. Jo. Ale nohu má zdravou. To je frajer. Dobře, brácho. A ty můžeš mi říct, odkaď jako... Proč? Jo? Ne?
Běh, ty vole, to mě dostává. Pojď, cupity, jo? Cupity, hop, hop. Pojďme. Rychle. Ty stěny mi reálně no mé připomínají si předníčky. Ještě ty základní takový ty, co jsi mohl nastavit, víš co, no? Tapety, počkej, proč to tady je? Tady nic není. Dobře, ale. Je potřeba nahodit pojistky. Já nemám baterku, vole. Co mám inventář? Potřebuji baterky. Ale já nemůžu nic použít, jo? Já nemůžu prostě použít myš v inventáři, no, tak. Co? To se mělo stát? OK. Dobře, tak. Asi jo. Budeme brát, že to je konec hry. Takhle to mělo prostě dopadnout. Prostě tě tam vyhantili, jo? Prostě naboural si, svec to nad strom, jo, pohoda. Sem tam problikla nějaká textura, dobrý nesmrtelný samuraj, jo, pak nějaký týpek, co tam prostě napůl složil, jo, ale zvládnul to, víš co, narovnal to křivý oko a sundal mě tam prostě, jo. Takže pomoc jsme nezískali, jo. Dobré. Tak tohle by byl The House in the Woods, já doufám, že jste se bavili, nebo spíš děsili, víš co, jo, že to bylo úplně horror experience jako prase. Dobré, já vám všem děkuju za sledování, pokud se vám video líbilo, nezapomeňte dát like, video o komentát a poste nebo jako už zvažte a do další horodovky, tyhle ty beaty. Zatím čuju, sportci.